krásné komiksové intro k dosposud neznámé hře Attack on Pearl Harbor, neboli Útok na Pearl Harbor. Hru hrál Lukáš, kdy hrál Lukáši, o co jde, a byl si překvapen tím, jaká ta hra je? No, překvapen jsem ani moc nebyl, protože ta hra od prvního momentu se jasně profiluje jako letecká arkáda. Žádný simulátor, žádný realismus. Pokud jste hráli Blazing Angels, je to tak půl roku, rok zpátky, arkádu, taky střílení v poměrně pěkné grafice, ale jinak docela průměrnou hru, tak tohle je takový levnější odvar Blazing Angels, bych řekl. Což sice zní dost negativně, ale ta hra není vyloženě blbá. Vlastně za své peníze dostanete jednoduchou přímočarou zábavu na pár tlačítek, ovládání doleva doprava je na myši, nebo vlastně celé létání je na myši, levé tlačítko střelba, pravé tlačítko raketa, nebo bomby, nebo něco takového, nábojů je neomezeně, můžete si tam na té obloze dělat v podstatě co chcete, takhle krásně nahoru, aniž byste šli do vývrtky, naopak dolů střemhlavý piké, valit zelí přes kanál, přesně tohle všechno tam jde. A odehrává se to v Pacifiku, během, nebo vlastně po útoku na Pearl Harbor, a je to za obě strany, to je na tom možná takové trošku zajímavé, že tam nehrajete jenom za ty hodné Američany, ale můžete hrát i za ty zlé Japonce, naštěstí ne v kamikaze letadlech, to by asi nebyla taková zábava. A když jsi tak mluvil o tom ovládání, máš tam k dispozici wingmany nebo ty další lece, které by si mohl ovládat? Jsou tam k dispozici kolegové, ale to je asi tak všechno, co oni jsou. Jsou k dispozici, ale nemůžeš je ovládat. Oni si tam létají sami. Nejsou úplně hloupí, to jsem docela ocenil, že jindy v takovýchto hrách tam ti tvoji kolegové bývají čistě jako stafáž, aby ti nepřátel měli koho sestřelovat, ale... Jasně, aby pak, ach, zemřel John, pane bože, byl to můj kamarád, chodili jsme spolu do kantýny. No, tak... Když zapadalo slunce, stejně jako tady. Tohle to je jedna z těch úrovní, které dokazují, že krásným backgroundem se dá vytvořit kvalitní grafika. Rozhodně, protože ta grafická úroveň hry samozřejmě není nějak extra valná, ale přesně tyhle momenty tam vypadají pěkně. Navíc, když si zapnete, je tam možnost zapnout si ten depth of field, neboli vlastně hloubku ostrosti, která se přizpůsobuje skutečnému, prostě tomu, jak to vidí lidské oko, nebo dejme tomu kamera, že ostří na ty blízké objekty, tak to prostě vypadá poměrně hezky. Na druhou stranu mě překvapilo, že jinak jakoby jednoduchá graficky herně hra se na těch, my jsme to tady hráli pod Vistami, nevím, jestli na normálních Windows je to lepší, ale i na nabušeném stroji, jaký tady v redakci máme, tak se to nehýbalo zrovna obstojně a při větším počtu letadel, což v tom Pacifiku byla běžná situace, tak ta hra jakoby byla hratelná, ale cukala víc, než bych čekal. Čekal bych, že tohle se bude hrát naprosto plynule. Máš na výběr z více letadel, nebo stále lítáš jenom tím jedním? Můžeš si vybrat, samozřejmě některé mise jsou jakoby, tam je to omezené, že prostě je to mise, když máš úkol vybombardovat japonskou flotilu, jako třeba tady, tak si prostě musíš jít bombardovací letadlo, jo. Protože tím stíhačem by to, i když je to jinak nerealistická hra, tak tím stíhačem tady hoď nepotopíš. Ale můžeš si vybrat kamufláž a pak v některých misích máš na výběr, jestli budeš součást té stíhací vlny, anebo a budeš doprovázet bombardéry, anebo poletíš v tom bombardéru a postaráš se o to potápění lodí a podobné jako vylomeniny sám. Mně se rozhodně letecké simulátory tohoto typu hodně líbí, Blazing Angels jsem byl nadšený vlastně ve své době a spíš by mě zajímalo, jak je to tady řešeno se saveováním například, protože často je ta mise příliš dlouhá a nedá se v ní zřejmě uložit. Tak jak je to prostě tady vyváženo? V průběhu mise samozřejmě ukládat nemůžeš, ale takových těch momentů, že bys půl hodiny někam letěl a pak tě hned zabili, to je tady minimálně, už protože vlastně na tu střední obtížnost je ta hra velice pohodlně hratelná, máš pocit, to se mi líbilo, že je to docela vyvážené, že máš pocit, že se musíš snažit, ale není to frustrující a rozhodně bych za to kolegům Slovákům, jak jsem se dozvěděl, tahle hra vznikala v bratislavském studiu 3D People, tak myslím si, že jim za to můžu gratulovat. Neměli žádné vysoké ambice udělat zábavnou budgetovku. Nevím, jestli se nabízí za budgetovou cenu, ale za tu budgetovou cenu bych si ji klidně koupil a nebyl nešťastný. Dobře, a co prosím tě děláme teď? Máme nějaký rudý kola na křídlech? Teď jsme Japonci a bombardujeme Pearl Harbor. Užijte si to. Tora, tora, tora!